Lidová kultura ve výtvarném umění. To bude tématem dalšího z dílů pořadu U nás, který vám živě přineseme ve čtvrteční večer. Jak vnímají lidovou kulturu hosté Magdaleny Můčkové, malíři Lenka Jurečková a František Pavlica? To se můžete dozvědět už před 8:30 večerní. A nebude chybět ani muzika. Na televizi Dobrých zpráv.